Máme velikonoční pondělí roku 2023. Mnozí z nás stráví svátky v kruhu svých rodin. Vzhledem k situaci, jaká nastala na Mohnickém náměstí, kterou vidíte tady za mnou, jsme se rozhodli toto vyřešit tak, jak si myslíme, že by se tyto situace řešit měly. Díky obětavosti občanů Mohelnice jsme se zde sešli, abychom odpad vytřídili a naložili s ním tak, jak s ním nakládáno být má. Jinými slovy, separovali ho a uložili do tomu určených nádob. K tomu bych chtěl říct jednu věc, úplně nevím, co bylo cílem této akce. Máme samozřejmě zájem na tom, aby prostě město bylo čisté, pěkné a aby občané měli vztah k tomu městu. A to, co se odehrálo za mnou, úplně tomu neodpovídá. Já bych vám chtěl popsat pěkný sváteční den. Pro mě teda sváteční den začal trochu nečekaně, když jsem se na sociálních sítích dozvěděl o nějaké akci, která se stala tady před městským úřadem. Řekl bych to taková akce, která zpochybňuje nový systém třídění odpadu v Mohelnici a akce, která je podobná tomu, co se tady stalo v zimě s tou sněhovou závějí. Já bych chtěl poděkovat Sturmu, že se tady té akce ujal. V současné době jako jednatel Mohenského kulturního sportovního centra mám na starosti nové svozové vozidlo, které bylo zakoupené městem 12. ledna. A již 27. února jsme se vydali na naší první oficiální svozovou cestu. Chtěl bych občany upozornit, že to, že tady máme nové svozové vozidlo, není z nějakého rozmaru, ale je to proto, že v současné době náklady na likvidování a uložení odpadu vzrůstají geometrickou sadou a my děláme proto všechno, aby to občany měli co nejlevnější, aby neplatili závratné částky, které by nás mohly očekávat. Po prvních zkušenostích se svozovým vozidlem a můžu říct, že opravdu jsem trochu na rozpacích. Když v kontejnerech na tříděný odpad objevujeme to, co tam nepatří, vezmu se za příklad jenom kontejnery na bioodpad, kde se nachází spousta plastových věcí, v kontejnerech na papír, lidé neváhají, i když je vedle kontejner na komunální odpad, hodit do kontejneru na papír, zase ten komunální odpad, do kontejneru na sklo hází plechovky a podobné věci. Vrcholem ovšem byl, když jsme v kontejneru na papír na autobusovém nádraží objevili vyvrženou srnu. Já bych chtěl občany ubezpečit, že opravdu město dělá všechno pro to, aby se to město cítilo čistější, aby to město se cítilo vzhlednější. Jen vím podle jednání pana starostu s odborem rozvoje s panem Michem v současné době v dubnu, když se začnou budovat nové kontejnerové stanoviště, budou se opravovat staré, tak aby to všechno bylo vzhledné, ale opravdu apeluji na občanech. Záleží to jen a jen na nás, jak to město bude vypadat. Záleží to jen a jen na nás, kolik budeme za odpad platit, tak aby to naše peněženky pocítili co nejméně. Z mojich dalších prvotních zkušeností s provozem svozového vozidla, když po odvedené práci naše osádky kontrolují kontejnerové stanoviště, tak mě udivuje, že z Mohelnice se tak stává trochu takové smetiště okolí. Když jsem si před nedávnem kontroloval kontejnerové stání na autobuse nádraží, tak vidíte, že občané z okolních vesnic i měst se nezdráhají ukládat nebo vyhazovat odpadky přímo na zem v těchto kontejnerových stanovištích a jsou tak naivní, že dokonce tam jsou vyněty nebo jmenovky s tím, komu tento odpad patří. To se mně zdá opravdu velmi, velmi podivuhodné. A to, že se tito lidé nestydí takhle tu Mohelnici zasypávat a přidávat městu práci. Proto bych chtěl apelovat na občany, kteří tohle toho budou svědkem. Nechci, aby to došlo k nějakému udávání nebo podobně. Aby se nebáli tady o tom upozornit a zkusili to, nevím, na sociální sítě, na město, zkusili prostě tyto občany nějak identifikovat. Chtěl bych občany ještě poprosit o takovou malou zhovývavost. My vlastně tohle to děláme za pochodu. Je vyhotoven nějaký svozový kalendář, který se aktuálně, řekněme, jednou za měsíc, jednou za dva měsíce aktualizuje. Učíme se to, hledáme co nejlepší řešení, tak aby to fungovalo ke prospěchu občanů a pokud se stane, že dojde k nějakému malému nedorozumění ohledně vývozu a nevývozu popelnice, my se omlouváme předem a neváhejte nás kontaktovat, aby se budeme snažit zjednat nápravu. Jako občané jsme a jako město jsme jedni z nejhorších v třídění odpadu. To má bohužel samozřejmě i dopad v podobě finančních nákladů, jak ze strany občanů, tak ze strany města. Město přikročilo k tomu tak, že do domácností pořídilo nádoby na tříděný odpad. Smyslem toho je jedna nádoba na směsný odpad, svoz jeden týden. Nyní máme tři nádoby pro to, abychom ten odpad mohli vytřídit a očekávaný efekt je v tom, že ten svoz
směsného odpadu bude jednou za 3 týdny. Ten odpad, který máme za sebou, z velké části vykazuje to, že s tím odpadem takto to nakládáno nebylo. A my nyní uděláme to, že ji přetřídíme a vy konec konců uvidíte, jaký bude výsledek toho. Takže jo, takže 45,8 plus 15,1 plus 11,2 plus 3,2 15,2 1,3 37,6 kg. Dneska celková váha odpadu 127,6 kg. Z toho sběrný komunál 45,8, plast 15,1 kg, papír 11,2 kg, kov 3,2 kg, sklo 15,2 kg, textil 1,3 kg a bioodpad 35,8. Takže všechno šlo vytřídit. Jediný nevytříděný zbytek odpadu je to, co tady vidíte, což je v podstatě, když to řeknu, že to je 10%, tak je to možná moc. Objemově nejvíc ten plast. Ano, co? Takže ve finále, tohle to všechno, kromě těch 3 pytlů, mohlo skončit v nádobách netříděný odpad. A nevěřím tomu, že na tyhle 3 pytle nebo 2,5 pytle by se nenašlo místo v normální popelnici. Možná ta protestní akce v uvozovkách vůbec nemusela vzniknout, kdyby ti lidi se k tomu odpadu chovali tak, jak si. Možná ten, co to sem nanosil, kdyby si dal tu práci a radši to vytřídil.